Čau, jsem Šivenejka a dneska od Šivenejka zase další hry na mobil, kde budeme dělat docela dost zajímavé věci. Máme tady totiž hru, která se jmenuje Hyper Evolution a v této hře se zhostíme teď v tuto chvíli normálně nějaký ryby, která bude chtít prostě vyevolvovat do něčeho jiného. No a naším cílem v této hře bude se vyevolvovat úplně totálně do člověka nebo do nějaký nejlepší ultimátní formy, co tady v této hře jde. A můžete si nahoře všimnout právě, že máme nejdřív rybičku, potom budeme želva, pak budeme, já nevím, ještě. Normálně potom budu dinosaurus, já nevím, těžko říct, prostě se furt neustále budeme dneska evolovat do nějakých určitých věcí. Vypadá to fakt zajímavě, já se na to fakt těším, protože je to taková ta hra, kde máte prostě nějakou určitou rybu, všimněte si toho, a můžete normálně sežrat vždycky nějaký určitý takhle zvířata a díky tomu se můžete vyevolovat, protože furt neustále jako rostete a pak jste větší a jde to dál a vypadá to prostě suprově. Tyhle ty typy her mám fakt rád. Čiž na to, level 1 completed a jsme větší a v tuto chvíli jsem už takováhle rybička, vlastně já jsem jakoby jak Nemo, toto je takový ten clown očkatej, takže to je paráda, protože teda sice mám teda sežrat jako daleko víc ryb, to sice je jako docela naprt, jo, ale co je dobrý, vlastně mám prostě rychlejší ocas. Řekl jsem to asi blbě, co? Zase se vyevolvoval, už mám teda level další, teď jsem kámo clown očkatej, nevím co jsem byl předtím, ale jsem zase větší, ale teďko potřebuji 75 ryb, což je docela zajímavý, a jsem rychlejší kámo, hlavně větší. Všimněte si, že ty rybičky, co jsou tady kolem, tak jsou daleko menší, než byly předtím, protože kámo, furt neustále rostem, já jsem fakt strašně zvědavej, co se bude dít, až budu prostě, hej, to byl Patrik. To byl Patrik, se smáč boba. No jako je to fakt zajímavý, musím říct, že se fakt ta hra líbí. Teďko jsem kámo koi kapr. Pěkně, jako ten kapr z Japonska, ten se mi vždycky hrozně líbí, je hrozně hezký. Wow, ale teda už potřebujeme teda 115 ryb, tyjo, to je docela zajímavý, ale teďko jsem sebral nějakou ultimátní jako. Pozor, velká ryba, tam je už chce sežrat. Dobře, takže musíme si pomalu, ale jistě dávat pozor i na to, aby nás ještě tak nesežral i někdo jiný. Protože už se nám tady začínají objevovat ryby, které jsou daleko větší než my, ale já doufám, že mě brzo teda bude moc taky sežrat. Hele, jsem Dory. Nice, já jsem dokonce už Dory, kámo. Pěkně, teda aspoň to teda jako vypadá jako Dory z Nema, no, to těžko říct, no. Hele, tady nahoře máme dalšího krapa. Krapa? Kraba, myslím, jo, samozřejmě, logicky, jo. Normálka. Co jiného než kraba, než. No, nebudu to rozvětovat, jo. Další krab, dobrý, kámo, jsem obří Dory. To je obří jak sviň, to je velmi dobré. A je dobrý, že máte prostě i takovýhle ultimátní ryby, ty co můžete sebrat, jako dávají vám prostě větší bonus, což je fajn. Ještě dvě rybky a můžu já další evolve, pěkně. Už jsem za chviličku doma, je ta želva. Kámo, co jsem teďko? Má jaká zelená ryba, tu vůbec třeba vůbec nevím, co sakra je, jo. A začíná se mi to pomalu, jestli úplně totálně lagovat, jak tady je úplně ultimátní množství ryb, kámo. To je úplně šílený. To je šílený jak sviň. Ježišmarja, ale musím říct, že mě to baví. Tyhle ty evoluční hry jsou fakt jako dobrý, mě to vždycky strašně bavilo, škám, ale to se tak laguje. Těch ryb tady, to je šílený. Já doufám, že jak budu želva, tak sice budu jako pomalej jak sviň. Ta ryba, kámo. Ale třeba těch ryb tady bude daleko méně, no. Těžko říct, ale teď budu želva. Ukáž. Ne, ještě nejsem želva, ještě mám další rybičku. Ježíš Maria, já už myslím, že budu želva už. Víš, ale teda musím se přidat, ta ryba vypadá tak jako kouzelně. To vypadá fakt skvěle. No máme, vy řekněte lidi, jestli znáte ten typ ryb, jo, protože já třeba vůbec nevím, jako co je sakra ta ryba zač. Vůbec totálně, co je vůbec ten kompas, nevím, co to sakra jako bylo. Ale myslím si, že tyhle ty ryby ještě ty, jak je ta velká ta červená, takže já si ještě sežrat nemůžu. Což je fakt škoda. Já jako doufám, že se mi podaří potom nějak sežrat, protože byla by to celkem sranda, že takový to, jo, teďko jste ty alfa samci vy a teďko budu já ten alfa samec. To bylo velmi dobré, co si budeme, jako jo. Dobrý, hele, tak co, jsem želva nebo ne? Ukáž, teďko nějaký evolve dostanu ultimátní. Hele, vidíte to? Ježíš, ono to je dělaný takhle. No to ne, kámo, to ne. Ježíš, já jsem malá želvička. Jsem teda pomalej, vidíte sami, že jsem strašně pomalinkatej, ale už máme teda novej evolve a jak vidíte nahoře, že pokud jako získám dostatečný počet evolvů zas tam nahoře, tak se konečně změníme v plaza a asi nejspíš půjdeme teda na souš, jo, v podstatě
teďko nám narostly nohy a vlastně potom schodíme ten krunýř a půjdeme prostě nahoru, jo, hej, to je dobrý, ale to se mi fakt strašně líbí, tak jak budu teďko velký? Jo, vlastně změnila jenom prostě ta ulita, ty želvy, jo, tak to je taky dobrý, ten krunýř, jo, se nám krásně změnila. Teďko teda ale koukám, že potřebu až 220, a já úplně mel blbosti, 125 těch ryb sežrat, ježišmarja, má 220, 250, no kdo by to měl furt počítat, bože. Ale žádný problém, vidíte sami, že prostě voj ty rybičky mi jdou úplně totálně jako na to, jak to říct, jdou mi úplně přímo do huby, takhle bych to měl asi říct. Fakt jako, že jdou mi úplně totálně do huby. Ale koukej, jsem úplně totálně nová želva, wow. Takže už to není jako jenom reskin, jak to byla předtím jako toho krunýře, ale dokonce už teďko mám jakoby jinou jako, jak to říct, soustavu těla, že se mi prostě změnilo to, jak jako vlastně vypadám, což je fakt super. Yeah. Co ta velká ryba, můžu ji konečně sežrat nebo se nechám sežrat já? Tak mě sežrala ona. Takže ještě jestli sežrat nemůžem, no to mě celkem štve. Já bych ji pak už nejradši sežral, tu velkou rybu, ale ještě si budu muset asi ještě počkat, no. Pěkně, takže mám tady další evoluci, co to tentokrát bude? No, taková jiná zase želva, kámo. Já třeba osobně se přiznám, že já vůbec skoro neznám jakoby druhý želv. To fakt jako neznám, jo, na féra. Nevím, jo. Napište mi schválně, jestli víte, jaký to jsou sakra druhý želv. Vůbec totálně nevím, jako co sakra může být. Ale dost by mě to zajímalo. Jakože třeba čekal jsem, že tady jako objevíme i takovou tu malinkatou úplně tupidí želvičku. To byla fakt jako hrozně hezká, roztomilá. Já vím, že jak vypadá, ale nevím, jak má se přesně jmenuje jako tím svým názvem, ale to je jedno. Sežerem Patrika, ten mi dal 4 ryby, tak to je velmi dobré. No a jakoby za chvilku vlastně už jenom 2 evolvy a můžu se vyevolovat tam na plaza a tam jsem opravdu docela dost zvědavej, jakoby jestli, ještě má jak srdíčko, kámo, tu ulitu, nebo tu ulitu, tu, ten krunýř, to je opravdu pěkný. Tam jsem hodně zvědavej u toho plaza, jakože jestli budeme opravdu teda na té pevnině, anebo stále teda budeme ve vodě, já očekávám, že budeme teda na pevnině, jo. Jestli nebudeme na pevnině, tak budu naštvaný, protože jsem se na to těšil a už nechci jíst podělaný ryby, jo, tak doufám, že to vyjde. Jinak bych chtěl teda zkusit samozřejmě sežrat tu obří rybu, ale to tím stylem, že bych teda jako tady teda samozřejmě nahrabal teda co nejvíc těch ryb a potom, teďko potom o tom dalším upgradeu, no prostě rozumíme si, až teďko vlastně jsem získal ten evolve, tak bychom šli na tu velkou rybu. Pojďme ji najít, já jsem strašně zvědavý, jestli se mi ji podaří teďko najít a sežrat, protože jestli ji nesežeru, tak já už fakt jako nevím. Haha, velká ryba. Když já teďka na to koukám, tak oproti mě je obří, takže já fakt jako nemám šanci, kámo, to nemám šanci. To, já to nechci riskovat, sorry, nebudu to riskovat už jen z toho důvodu, že jako... To by nedopadlo dobře, já nechci to dělat celý od začátku, no. Takže jo, hele, čušte na to, 25, mám toho vyřešený a pojďme se teda vydat na souš. Prosím, řekni mi, že to bude fungovat. Jo, kámo, jsem na souši, pěkně, vyleze, ty jsi takovej gekon. Oh, kámo, aj tak to je dobrý, jaká jsme ještěrka miňává. Ježiš, já tady to požírám broučky. Jaj, a tak to je dobrý, to je fakt dobrý. Lidi, pokud byste chtěli pokračování z téhletý hry, úplně jsem to zapomněl na začátku říct, tak hoďte samozřejmě like, jo, protože tady ta hra evidentně nabízí spoustu různých modů, nebo modů, jako různých dalších evolucí, takže pokud byste chtěli pokračování, abych se vyevolvoval ještě do něčeho jiného, třeba teďko například já se budu koukám, že evolvovat do vlastně nějakého dinosaura, vypadá to jako kdyby to byl Stegosaurus, což je docela zajímavý, tak pokud byste chtěli fakt pokračování, sežil jsem berušku, tak hoďte samozřejmě like, jako vždycky, jo, hele, počkej, tady mám pizzu, tady mám nějakou tu nějakou kytičku pěkně, dokonce pomeranč. Jo, prostě dali bychom klidně pokračování, protože ta hra musím se přiznat, že mě docela to zbaví. Už jen z toho důvodu, že furt neustále se evolvujeme do něčeho jiného. I když je to furt jedno a to samý, to neříkám, ale baví mě to furt se evolvovat do něčeho jiného. Vidíte sami, počkej, a já co budu? O, takováhle zelená ještěrka, ok. Furt jsme neustále větší. Všimněte si na té velikosti těch broučků, že jsou úplně taky pidí, mě teďko přijde totálně. Podívej, co je to? Co to je? Ok, jenom dvě. A pitoška. Dej mi picošku, plus 3, děkuju. Nějakýho tady šneka sežeru taky plus 3, takže šnek má vlastně jako výživovou hodnotu jako pizza. Zajímavý, to jsem nevěděl, no to je fakt jako velký humáč, teda, abych se přiznal, to se mi nelíbí. OK, co dál? OK,
Smil se větší, pěkně. By the way, když se zastavím, tak tady jsem něco ukazoval, tak když tak možná asi až při tom Evolvu se na to podívám, protože tam něco teda bylo s vykřičníkem, tak se na to podíváme. Koukám, že já tady můžu i žrat vajíčka, ježiš, některých nějakých tvorů, ježiši Kriste. Nějaký halucinogení, ještě tady houbičky, pěkně. Tyjo, jsem docela divím, že kolik jsem na tripu. No dobře, hele, toto teda seberem a poslední brouček, super, hele, continue, a co se mi to tady teda ukazuje? Evolution 3, aha, pozor, tady se mi teda ukazují různý evoluce, Secret Stage dokonce, a tady potom se mi ukážou i nějaký jiný evoluce, ok, možná když to doděláme, já jsem pěkný tečko, oh, jsem fakt pěkná ještěrka, kámo. Tyjo, no fakt jako možná, že když se mi teda tamto dodělá, tak bych možná potom mohl evolvovat úplně jinak a mohl bych prostě pokračovat úplně totálně zase někde něčem jiném, jo? To v tom jako fakt nevím, těžko říct, ale doufám, že se do toho třeba někdy jako dostanem, třeba v některým jako jiným dílu, jo, bylo by to fajn. Dobrý, tak pojďme ještě jednou evolvovat, jak budu vypadat tentokrát, kámo. Je, já jsem úplně totálně pořádný ještěrák, jako musím se přiznat, že hodně mi to ale teďko připomíná nějakýho dinosaura, protože si všimněte to, tam je ten obrázku, co je tam nahoře, že on má takový jako ty bodliny a ty bodliny už máme v podstatě i my taky, jo, což je docela jakože zajímavý, že vlastně hrozně se tomu teďko začínáme podobat, v tom případě jako hned do toho evolvujem, jo, dává to úplně totální jako logiku, že by to jako takhle mohlo pokračovat, takže jo, za mě dobrý, vypadá to fakt pěkně, jak to takhle hezky zpracovaný i jako co se týče tý jako hratelnosti, že fakt jako furt neustále sbíráte a podobně, to mě to baví hrozně. Ty hry, jak sbíráte, to mě hrozně baví. Tak pojď, evolv, kámo, jak budu vypadat, ukáž mi pořádnýho dinosaura, já to chci vidět. Dělej, počkej, já vlezu jako do jeskyně a tam jako v té jeskyni se ze mě stane dinosaurus, anebo to je jeskyně kámo, já jsem fakt dinosaurus, pěkně, ježišmarja. Oh, sice malinkatej, ale jsem dinosaurus. A co já teď budu požírat? Jako kytičky, já jsem bíložravec. Jasně, takže já mám teďko teda jako žrát různý jako bobule a takovýhle věci. A koukám, že nahoře máme teda, že se můžeme evolvovat snad do masožravýho dinosaura, jo. To už by vypadá jako kdyby to byl nějaký tyrannosaurus, což je velmi dobré. To se mi celkem líbí. Ono je taky možné, že neustále se budeme evolvovat s týče těch dinosaurů, potom bude vyhnutí a pak budou teda možná lidi, jo. No, jako těžko říct, ale schválně, jak budu vypadat teď. Ukáž. Jsem větší. Nice. Jo, to vypadá dobře. Ukáž, dej mi berušku. Dej mi berušku. No, pojď beruško, pěkně. No, jako musím říct, že vypadá ta hra velmi dobře. A jak jsem říkal, pokud lidi byste chtěli pokračování, tak samozřejmě hoďte like jako vždycky. Já bych to možná i viděl na to, že tady bychom to dneska ukončili. Příště bychom právě pokračovali do těch dinosaurů, aby jsme byli pořádný silný dinosauři. A jo, uvidíme, jak to dopadne. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, jak jsem říkal, a uvidíme se příště. Zatím, čus.